Tentokrát predstavíme další z radou Mercurial, konkrétně na jejich Mercurial 7 SG, čiže soft ground, určené hlavně na ty mekší povrchy. V podstatě rovnako jako u všetkých modelů je pokrytý umělou syntetikou, která se nazývá Tein. Podrážka je v podstatě přizpůsobená na ten mekší terén, čiže štuple jsou uspravené tak, aby zabezpečovali nejlepší trakci a nejlepší záber. V podstatě jsou vhodné len na ty meké terény. V podstatě, jak bychom s nimi išli na ten tvrdší, tak může docházet určitým zraněním a otlakom nohy. V baleniach v těchto SGčkách najdete okrem samotných kopaček aj náhradný kľúč, ktorý slúži teda na tež očrobovanie, zašrobovanie šroubov. K tomu aj taštička,